Ahoj kluci. Ahoj dědi. Co to bylo? Ok, radši půjdu. Co to mělo jako znamenat? To neřeš. Nechceš si zeptat? Hrabe ti? Tak ne, když je tam sama, tak má šanci. Možná se to nebude opakovat. Co by se stalo, kdybych ti ukradl masku? A tě to ani nenapadne. Ale fakt by se s ní měl zeptat. Tak ok, s ním nepokojí. Hodně štěstí. Počkej, to mě v tom jako necháš? Bludišťák. Hej. Ty vole, jak začít? Ahoj na ty. Ok, to jsem udělal. Ahoj. Jenom mě tak jako napadlo, jestli bys někam nechtěl. No tak klidně, a kdy a kde? Tak třeba v 7 večer před školou. Tak ok. A mimochodem, dneska ještě píšeme test. Posloucháš mě vůbec? Co? Že dneska ještě píšeme test? Jo, aha, dobře. Čau kluci. Koho to šmírujete? Ahoj dědi. Hej, to by na sebe velmi moc nepřidává. Ale ono už fakt neumí mluvit. Mhm. Slendermane, kde máš Bena? To jsem si mohl myslet. Víš, co je v tom kyblíku? Jak to mám asi vědět? No, tak se může podívat zblízka. Barva. Mhm. Máš 5 bodů. Abych se o to všechno staral já. Slendermane vypadí. A ty se budeš okamžitě umít. Nebo to zaschne a bude to ještě horší. Proč tak spěcháš? Ben přede mnou pořád strá. Jsem jako pořád jako nepochopil. Z toho se nedělej starosti. Máš ten úkol? On byl nějaký úkol. Jo, z matiky, a učitel říkal, že když to nepřinesem, dostaneme 5. A ty ho máš? Právě že nemám. On byl nějaký úkol. Jej. Sakra. Ne. Nemáš jídlo? Nemám jídlo. No a mě se ani neptej. Taky nemám jídlo. To vážně dneska budu muset jíst na chodbu. Co se tady se děje? Pánové? Byť tebou, tak se radši klidím se. Slendermane, nech to. Ty mě nemáš co rozkazovat. Ještě nějaké dotazy? Myslela jsem si to. Takže zítra ve škole? Jo. Já už budu muset jít. Tak zatím měj. Jo, ahoj. Tak děti, jsme na konci školního roku. No, v podstatě vašeho posledního roku na základní škole creepypast a hororových postav. Všichni jste postoupili. A nyní vám předám vaši zbraň a vaše jméno. S tím, že budete nést zbraň, nese se také zodpovědnost. No ovšem, ale creepypasty a hororové postavy žádnou nenesou. Jakmile vám předám vaši zbraň, tak budete moct zabíjet
A nemusí to být nutně nůž nebo sekera. Může to být také, že můžete lidi prostě zavraždit přes obrazovku. Nebo se můžete teleportovat nebo unášet lidi. Prostě cokoliv. Nemusí to být zrovna věc hmotná. A ještě předtím, než vám tohle všechno předám a určíme vám jména, vlastně které jste si zasloužili sami, tak se domluvíme, jestli chcete třídu tady a nebo někde jinde. Taky se vás musím zeptat, jestli chcete dále dojíždět či docházet do školy, anebo jestli tu chcete mít pokoj. Já bych tady dala si třídu tu samou a ty pokoje by byly lepší. Nevěřila bych, že bych to v životě řekla, ale souhlasím se Slendermanem. Jo, bylo by to mnohem lepší. Tak dobře, takže třída nám zůstala stejná a já vám budu muset zarezervovat jedno patro. Tak a teď vám jdu předat ty vaše zbraně. Je jich docela hodně. Tak ty Slendermane, když seš teďka tak nějak moc aktivní, tak můžeš jít sem. Oj, se bojím. No, jak jsem tak zaslechla a slýchávala jsem i lepší, ale ty jsi celý rok byl takovej, jak bych to řekla. No jo, paní učitelko, já jsem taky už od začátku. Tak tobě dávám teleportaci a unášení malých dětí. A už ti všichni říkají tvým jménem, co jsi zasloužil. Slenderman. Další je Smile Dog. Tohleto jméno tě dokonale vystihuje. Tak tě ho necháme stejné. No, v podstatě je trošku jiné, no. Tobě bude udělena schopnost zabíjet lidi po e-mailu. Každý, kdo tvůj obrázek uvidí, toho zastihne nevyhnutelný osud smrti. Smile Dog. Další je Vincent. U tebe si nikdo nebyl jistý, co bude tvá zbraň. Tak ti uděluji sekiru a nůž. Pamatuj, sekira je na ty nejsilnější. Nůž na ty slabší. Propagáj. A další je Eyelet Jack. Jojky. Opět tvé jméno úplně tě vystihuje. Bez očí. A tady v této obálce máš schovaný nožík speciálně na vyjmutí orgánů. Eyelet Jack. Další je Laughing Jack. Klauni bývají strašidelní, ale ty jsi ještě horší. Dávám ti sílu takovou, že budeš moct klidně roztrhnout člověka vejpů a ničemu by to nevadí. Laughing Jack. Další je Ben. Párta kluků tě utopila v rybníku v parku. A z toho plyne tvé jméno. Ben Drown. Budeš procházet přes obrazovky tvé oblíbené hry. A ti, co to budou hrát, je zastihne nevyhnutelný konec. Ben Drowned. Další je Naty. Nikdo si nejsi jistý, jestli jsi smutná anebo šílená. Ale ty to víš nejlépe. Své poslední slzy jsi vybrečela v kuchyni. A poté jsi zavraždila všechny, co ti dělali zle. A tak to má být. V jednoduchosti je síla a proto ti dávám nůž. Krajink na ty. Další je Tiki Toby. Sekera odpovídá tvé síle a šílenosti. Tiki Toby. Potom tady je Jack. Bělidlo, vodka a zapalovač. To s tebou udělá tohle. Nůž je pro tebe ideální. Jeff the Killer. A poslední, Judge. Tvá rodina tě neposlouchala. Nikdo tě neposlouchal. Zešílala si. Sekrka si vzala život tvé sestry, její dcery a tvé matky.
Judgy. Děkuji za úžasný rok a těším se na ten příští.